Ahoj, já vás zdravím na tomhle kanále a dneska bych udělal video o leguánovi zeleném. Myslím, že můžeme jít na to. Leguán zelený neboli iguana iguana může mít hmotnost 3 až 5 kg a dosahuje délky až 2 metry. Na tak velké zvíře je to v skutku i překvapivé. Co se týče ohrožení, je málo dotčený, což znamená, že je jich v přírodě opravdu hodně. A když jsem tady říkal ty velké rozměry, určitě vás napadne, ty jo, to musí být nějaký velký masožravec. No, pravý opak. Je to býložravec, ale do 3 let u mláďat bylo pozorováno to, že žrali dokonce hmyz a pavouky. A to leguáni nemají zuby. A abych nezapomněl na výskyt, což je jedna z nejdůležitějších věcí, leguána zeleného najdete ve tropické, střední a jižní Americe, kde si většinou vyleze na strom a přes den pochrupuje. A taková poslední kapitolka, kterou už ukončíme i video, bude rozmnožování leguánů. V době rozmnožování jsou samci vysoce teritoriální, a samice kladou 20 až 40 vajec. No, takže video máme za sebou. Pokud jste to dokoukali až sem, budu rád za like a popřípadě odebírat tenhle ten kanál Jura. A já se s vámi loučím a snad se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím, ahoj!